Co to je, když někdo plká? Plká, no jako kecá. No. Znáte takový lidi? No, hlavně Brňáci, ty plkají pořád. Brňáci? No, to je jich takový nějaký slang, šaliny, plkání, trafouš. Když splácá kraviny. No tak to nevím teda, no ale to breptá spíš. Breptá. Plká? No to je tohleto právě, co dělám tady. Tak, kdyby se tam dalo A, tak by to znělo plaká, tak to možná bude něco podobného. Když někdo plká, no, že pěstuje třeba doma nějaký hezký zvířák, třeba plcha. Ježiš, to už jsem zažil několikrát, když někdo plká, hlavně ženský, ne? Ty plkají rádi. No. Tak to byli muži a podíváme se na ženy. No já bych řekla, že to je parlament a poslanecká sněmovna a možná, že ještě některé rozhovory v sedmičce. Kecá. No že lže? Stačí si zapnout televizi, zprávy a podobně. No povídají si ženy, něco přebírají, ale nejvíce se plká, když se drhne peří na dědině, tam se přemle celá dědina, i co není pravda. Nosí plky, no. Nosí plky? No. Aha. Co to jsou plky? No, spotky. Spotky? No. Jo, tak. No já plkání dělím do takových 3 skupin, jo. Jedno je takový ne, vlastně nejméně nebezpečný, a to je, nebo ne, nejméně, ale nic nepřináší, to je akademické plkání, v akademii vědy tam dlouho plkají mnoho let a nic z toho není. Pak je nebezpečný plkání, to je ve vládě, že jo, to jde o daně a o podobné věci, o moje peníze a to vždycky je nebezpečný, když tam plkají, a pak je užitečný plkání a to je v hospodě, protože to, když tam přijde potom Bohomil Hrabal, tak z toho krásné knihy, nebo Jaroslav Hašek náhodou zabrousí do hospody a plká se tam, tak je z toho krásná literatura. A o té hospodě právě tom plkání nebo hospodskou historku můj kamarád Michal Sabach dělával nějaký čas pingla nebo číšníka u Tomáše, známá ta turistická hospoda na Malé straně a taková zájezdní, že jo, cizinci tam jezdili hodně a přijala tam bulharská výprava. No a dali si 3 tomášovský 14, nebo co to tam měli, a začali být rozjařený a jeden tam začal tak skákat po tom stole a tancovat nějaký takový ty bulharský lichodobý rytmy, že jo, a tak, jak oni mají. Ale on, ten Miša Sabach mu povídá, hele, jako, to nemůžeš tady na stole skákat, to běž dolů. A byl to chlapík ramenatý Miša Sabach kdysi. No on nešel, že jo, třikrát, po 4., no tak po 4. mu to vysvětlil nějak víc násilím takovým. Mírně prostě mu dal do držky, že jo. Oni si vzali všem, vyžádali knihu přání a stížností, samozřejmě nedivím se, a napsali tam azbukou, my jsme tomu říkali Murzilka tenkrát, azbukou. Tutaj mi ruku slamali, polámali. Tutaj mi do vajec nakopali. I za pače si po lokáli tagáli. No a podepsali se tam. Přišel vedoucí, který ovšem byl ročník starší předválečný, takže Murzilku neuměl, tu azbuku, že jo. A povídá, co to tam je, prosím tě, Míšo? A Míša povídá, nevím, byly tady nějaká bulharská výprava, něco tam napsali. Tak on tak studoval, zavřel se s tím v té kanceláři, studoval to půl hodiny, po půl hodině vyšel, dal zpátky tu knihu přání a stížnosti, dal zpátky na místo a Míša tam nakouka, bylo tam napsáno. Vážení bulharští přátelé, děkujeme za uznání. A to je asi tak pro dnešek všecko. Těším se příští týden. Naschledanou.